Čus, Švrika, a dnes už Švrika jsou z dalšího Harryho Pottera z Minecraftu s Maky. Čusík. Lidi, děkujeme moc za to, že jste to ten minulý díl úplně totálně vydrželi. Bohužel prostě jsme s tím nemohli nic dělat. Ale jo, máme tady Martina, jo, který nám to sestříhal a udělal z toho to, co vzniklo, takže děkujeme. A hned lidi na začátek, děkujeme za to, že jste nám psali do komentářů vlastně, že kam máme momentálně teďko jít. Protože to máme tady napsáno, že go to the headman's office, což prej jste nám říkali v komentářích, že máme jít do kanceláře toho Brumbála. Takže rovnou bychom tam teda mohli zajít, úplně jednoduše skrze ten Marauders plánek kvéčkem a půjdeme do Hogwarts a tak. Tam já to vidím asi na ty dveře, Great Hall si šla? Jo. Tak jo, já myslím, že spíš na to schodiště bychom mohli, to by bylo jako... zmrzlina. Bude asi. To tam nebo někde jinde? Asi tam co? Páčko sám nevím, počkej, Finch! Tady s tím letím hustý, ne, k němu nechoď. Pak se s tím pokecáme, až budeme mít kompletně hotovou celou tu kampaň. No ale dneska lidi teda půjdeme za tím Brumbálem a uvidíme, co teda po nás chce. Myslím, že Maky nahoru. Jo, koukám na to. Samozřejmě lidi, pokud se vám bude líbit, jak to vždycky znáte, hoďte tam ten like. A když tady bude prostě jednoduše 800 lajků, jako vždycky, bude fakt parádička a jo, nevím co prostě jiný k tomu říct, bude to prostě super. Jinak, tady koukám, že jsme docela dost questů se nám odemklo, tady jsme měli dokonce dalšího teďko týpka, co tady se s náma chtěl pokecat. Tady nebyl vír, jo tamhle. Mami. Řekneš to? Počkej, jak to mám říct? No řekni to. Já to nechci říkat. No to kouzlo. Ne, to říkat sakra, nebudu. Sakra, tak já to tady hodím, no. Já jsem ti to... Dobrý. Já jsem to prostě chtěla udělat, že bys to řekla a jasně, ono to vyšlo nahoru, co? No, právě. No, škoda. Taková černota najednou tam byla. No, ty to portne. Tak, hele, Brumbál. Dumbledore. Dumbledore, okej. Okay. Máme se s ním teda pokecat o těch smrtijedech, co tam na nás teda minule nás napadly. Takže. Má tady něco dobrého? Teď mu to řekneme. A I will go to 12 Grimmauld Place. Vypadá okay. To, že tady asi žádnou čestku nemá. Co si myslíš, že tady má? Žádnou čestku, že tady čestku, nemá. To asi ne, no. Můžu chtěla vykrást tady všechno, co? No jako jo. Tady má tu slánku. Je, já jsem v ní. Já myslel, že tě to automaticky někam hodil do nějaký tý mysli. Ty krása, bylo hustý. Škoda. Ale, okej, okay, hele, můžeme dělat Alohomora. Tak skválně kam se dostaneme? Pojďme mu to tady vykrást. Alohomora, odem ti to. Co máš ty za quest? Hele, že máme jít do 12 Grimmauld Place. Jo, dobrý, fuj, už to máme stejně. Kam pod jsi šel? Nevím, kam se dostanu. Chceš tam jít? Já právě nevím. Co to je? Nevím. Alohomora potřebuji. Já mám, počkej. Aha. To mám zrovna teďko tady zvolený. Vypadá to jako kdyby to byl nějaký tajemný komnaty? Hele, čuž, to je možná... To je Brumbálova postel a tady se dějou všechny ty orgy. Ty jsi blbej. Dveře, nic. Hele, čestka. Je to moje. Parchanta. Ale já to vidím asi na to, že se teda máme nejspíš dostat do Fénixova řádu, Maky. Okay. Takže já mám takový dojem, že se musíme dostat do Londýna, takže zase si vem ten... Počkej, ale tady ti to ukazuje, že máme někam jít, co děláš? No jasně. Hele, tam mají ten pták. Co tam je? Umřu. A jo? Hele, vidíš ho? Zab ho, počkej. Ne. Hele, mám ten meč toho Gryffindora. Někam máme jít. Já si fakt jo, myslím, že se máme... zase dolů, ale třeba nám to někam ukáže. Já se schválím, jaký portnu do Londýna. Protože já si myslím, že to bude právě Londýn. Já nevím, Vendo, zatím mi to ukazuje, že to má být někde tady. Kde by to jinde mělo být? Jako je dost možný, že to bude v Londýně, ale nevím. To tady jdu po nějakých žebříkách. Jakože vůbec reálně nevím, kam máme jít, takže já se jednoduše tady portnu na Big Ben, nic jiného mi nezbývá. A no, Maky, i tady v tom Londýně mám jakoby tu šipku. Jo. Jo, takže ono je reálně možný, že jako tady zase budeme půl hodiny hledat, kam jako máme jít. Ježiš, má super, takže tady to bude asi ne. Takže, a portneš mě, abych ti pomohla? Portnu tě, jenom já doufám, že teďko bude Martin rád, protože on už minule si stěžoval na to, že jsme půl roku nebo půl hodiny hledali nějaký blbosti prostě po Londýně, jo, takže já marně neužívej. Tak už jsme teda tady a reálně teda jako vůbec nevím, kudy máme teda jít. Asi to vypadá jako, že půjdeme asi někudy tudy. A asi rovně. Nic jiného nám podle mě nezbývá. Ale co si tak pamatuju, pokud to teda bude Fénixův řád, tak by to mělo být právě někde v těch bytovkách, že jo? Jo. Tak schválně, jestli tu správnou bytovku teda někde teda najdem, to bude sranda. Lidi, mám tady toho týpka, Maky, chceš portnout? Ne, já tam skoro jsem.
Dobře, mám tady nějakýho týpka před prostě barákem a má nad sebou vykřičník. A je to on? No, na 100%, kdo by jinej? Jo, dobrý, je to on. Skválně, pokecáme si, I'm here about the Phoenix Order, jasně, just show me, blablabla, press the will change. Oh. Just show me how to get in, ano. Ne, tak asi musíme dát 30 coinů. Jo? Máš vůbec 30 coinů? Jo, dá se mu 30 coinů. Mám animaci, jak se ten barák tam objeví. Jo, tak doufám, že ji tam budu mít taky. Tak jo, nemám. Já už jsem vevnitř. Aha, Maki už je vevnitř. Já mám zrovna takovou super animaci, to je super. Tady jsou týpci, bedna. To je zmetek, ona to všechno sebere. Ne, všechno ne. Jo, tady je ta jídelna, tady nic. Lidi, jsme ve Fénixově řádu. Jsi sedla? Ne. Dobře. Wow, to je fakt super. Ještě něco tady máme? Nějaký bedínky? Ty zmetku, tady dokonce můžeš dělat ještě ten lektvar, to asi nic. Vypadá to, že máme jít asi nahoru. Máme si pokecat s Alastorem Moodym. Jo, se s tím pokecaj. Nahoru. Jo, teď já už tam jdu. Tady? Jak bude Alastor? Alastore, ježmarja, on je tady, dokonce tady ta stav růžovýma vlasama. Jo, jak se umí měnit. Vůbec nevím, jak se jmenuje, ale tady máme Alastora, tak se s ním pokecáme. Now a breakout from Azkaban, must go there at once, quick, now you come. Ok, I'm ready to go now. Počkej, takže my půjdeme do Azkabanu. No. Takže půjdeme asi nejspíš bojovat. My jsme teda udělali quest Order of the Phoenix a půjdeme do Azkabanu. Ojojoj. Tak teďka tam mám já tu scénku. Já taky. Sakra. Jsi myslel jako žány? Jo. Tože. A to je pápeckově. Jak tam jsou ty mozkomoři u toho. A můžeš mi sakra říct, proč je tam teda ta džuzna? No, to je i ve filmu. No, já vím, a já myslím, že ta džuzna byla právě po tom útěku tý Les Rangeový. Jo, jo. Ježiš, jak tam pobíhá nějakej, vidíš ho? Jo, koukám. No to jsou ty, že jo, s tou maskou. No, smrtědi. No to. Jak se tam objevili? These villains are everywhere, hunt them down, fight them, they must not escape. Jasně, takže máme je teda porazit a... To je tady ten černoch. Jo. Počkej, já potřebuji nějaký kouště. Jo, takže jdem po nich, instantně, Maki, poraz je. Dokonce musíme dělat i patrona, tak to bude skvělý, no. Ježiš, počkej, to je moc to, na mě kouzel, ježiš, já chcípnu. Hele, já si jdu dát patrona. Patron, šup, dej to. Já jsem mrtvá. Už až tak? Jo, to bylo moc rychlý. Dobrý, já jsem teďko zabil jednoho toho týpka. Ježišmarja, je to fakt šílený teda, jako abych se přiznal. Hele, patrona, můžu udělat patrona? Nemůžu dělat. Jo, udělal jsem patrona nebo ne? Já jsem udělal patrona. Okej, okay, jo, až teď můžu dělat patrona. Tak, dobře, a rovnou si překlikám teda na ty kouzla dělej. Překlikej, dobrý, vypadni, dej mi pokoj. Poraz ho. Dobrý, porazil jsem ho asi nejspíš, ne, a to asi jsem umírám. Dělala já. Jak jako ty? No, když jsem ti tam pomohla. No, do hrobu. No, to taky. Ale dobrý, tak porazíme ještě tady ty zbývající. Já ho budu flákat, když tak tou hůlkou, to bude nejjednodušší. No zase někam zmizel. Nevím. Tady je. Počkej, tady si já vezmu věci. Cípni ale už. Jo, mám ho. Vidíš. Jak jakože defeat 5 waves of enemies? 5 vejvek? Toto nedopadne dobře. Máky pomoc? Já nevidím. Počkej, to je debilní, jak to musíš ty kouzla přeměňovat. Jo. Ale já za chvíli chcípnu zase. Proč to nemůžete mít prostě třeba na tom hotbaru, abyste tam furt neustále mohli v rychlosti to přejmenovávat. Jsem mrtvá. Přeměňovat ty vaše kouzla, aby to bylo nejjednodušší, prostě ne. A hlavně, proč ty mozkomoři nemůžu jít po nich? Takový to kouzla 1, 2, 3 až 9 a pohoda. Jo. To bylo to nejlepší, co by mohlo být, a hlavně nejhorší je, že nemám žádnou tu magii vůbec už. Vůbec to nedáváme. Šílený. Běž do hajzlu, mozkomore! Opět jsem umřela. Už zase? Jo. Já se aspoň vyberu nějaký věci tady z tohohle, nějaký ty coiny a takhle. Umři už! Dobrý, jeden, hele, jeden mrtvej, ještě tady máme jednoho, já budu flákat hezky tou hůlkou. Když máte šílený to, a dobrý, udělali jsme waveku, já jsem zase umřel. Jaha, já nemám tu, no, co? Tři mozkomoři po mě jdou. Už zase? Jo, jenže... Ok, patron. Já nemůžu dávat patrona. Já jsem dal patrona, nic mu to neudělalo. Tady flákám. Kurně ale. Ty bogo, ty tady máš. Je to strašný, já vůbec nevím, jak to mám dělat, boha. A mě nemám tu magii, tak já nevím, jak reálně prostě mám jako to dávat. Kde si můžu tu magii sebrat, nějakou tu modrou, tu manu prostě? Já bych řekla, že nikde. Jo, tady je! Maki, u těch dvou, tady u těch týpků dole. Pozdě. Tady. Nevím, kde seš ty. Já jsem mrtvá. Aha, nevadí, ale je tady možnost. Okej. Okay. Dobrý, máme to? Druhá wavevka complete snad teda. Teď by měla být teda třetí wavevka.
Je to teda docela taky jako fakt těžký. Sakramos, komor! Dobrý, a už kluci tady jsou šmara, i skeletoni. Šmara, skeletoni. To by mě jako reálně zajímalo, jak se ty skeletoni tady najednou ničeho nic objevějí, takhle. A nevím, proč teda ty mozkomoři nejdou spíš teda proti těm nepřátelům našim. Šma, co to je? Co? Dark Wizard. Dark Wizard. Vidíš ho? Ne, jo, hoj, hen. Šílí útoky dělá. Dobrý, mrtvej. Máme. Ještě další Dark Wizard, pozor. Skeleton, umři. Jak mu odpadla ta ruka. Jo, potřebuji magii, sakra. Dobrý, pošli to po něm. Poslala jsem a polovinu pryč. Dobrý, já ho snad udělám. Ty je po bolič. Něm. Seberu mu coiny. Dobrý, skeleton, je mrtvej, bacha, jde ti tam ještě jeden. Jo, vidím, hlavu se mu odfláknu. Moje hůlka, dobrý. A dokonce, počkej, tíky, já mám ten meč, já jsem dement. Co hru, tady můžu bojovat mečem a nedělám. No, nevadí. He, ještě nám něco zbývá, co nám zbývá? Nevím. On tady po něčem střílí. Jo, tady ještě, tady je kouzelník hnusnej. Jasný, pojď sem ty kouzelníku. Hele, bum, vypadni. Ještě jeden někde, ještě. Nejde někde nějaká třeba ruka ale nebo noha? Ale mě bude, jestli náhodou třeba nebude tady někde. Asi ne. Ale on tady, jo, tamhle skeleton. Kde? Tamhle. Jo, vidíš. Tak počkej, tak já to oběhnu a tam za ní zajdu s tím mečem. Dobře. To je jaký naprd, že se může tady takhle schovávat, ale jedním hitem, dobrý. Krása, dali jsme to. Ještě jedna poslední wavka. Ne, dvě vlastně, sakra. A pak, je jich 10. Jo, super. Nechci říkat, já se ježiš, asi tady nějaký obrněnej. Tak já se asi nedostanu nahoru. No to je super. Jdu na to obrněnýho. Hele, když tak je schazuj dolů, to je asi nejjednodušší, co můžeš dělat. Nebo já je můžu mlátit tím mečem a tím je taky můžu schazovat dolů. Okay. Tak, odpal. Jo, schodil tě? Ne, já jsem se sám spadnul tam. Dobře. Kojníky, já potřebuji taky tu manu. Krása, tady. Bum. Jakože je to fakt obtížný, se teda přiznám. To je pes šílený. Tady je, pojď sem. Spadl. Vera, ver to, manu. Jo, ty ho vlastně musíme ho tohle toho proměnit. Jo. Tak ho schazuj. Jo, já tady furt neustále asi je po něm, jo, 9 z 10. A ještě dobrý. Jeden. Mám to. Jo, máme to, super. Má s tím mečem to je jednoduchý, když se budete schazovat prostě pryč, tak to je to nejjednodušší, co může být. A dobrý, už jich jenom 12, takže by to nemělo být snad tak těžký. A teďka je to nejtěžší, co to mohlo ne. být. Dobrý, když jsem mám málo HPček, ale dávám to zatím, v pohodě. Aha, blbej kouzelník, ty vogič. Jdu po něm. Kouzelníku, pojď sem. Spadni. Já umřel. Nevadí. To nevadí, já potřebuju manu. Dobrý, Vizarde, vypadni, Vizard je dole, dobrý. Ještě tam máš někoho, nebo jak? Dobrý. Máme to? Oh, nice! Takže mám všechno, máme si popovídat zase s tím Alastorem. Alastore, ano, super. Well, let them come, we will face their trials, we shall keep fighting. Travel back to Grimmauld Place 12. Jasně, takže mám jít teda vrátko zpátky, portnout se. Udělali jsme teda Azkaban, takže jsme teda, jak to říct, zabránili útěku těm týpkům právě z Azkabanu. A pak už tady máme teda nějaký jako další quest, který se jmenuje Pensieve, nevím, co to reálně značí. Ale to asi budeme dělat až příště. Ale i tak či tak, vypadá to, že asi tý main questline asi nejspíš za chviličku budeme končit, protože co jsem si tak koukal, tak jako by ten Azkaban je jako nějak úplně skoro na konci. Takže za chviličku si myslím, že budeme mít asi úplně všechny questy ty hlavní hotový, ale už budeme dělat jako nějaký takový ty dodatkový, jako například koukneme teda na toho Malfoye, co tam dám s tím, protože tam jsme museli hlavně nějaký za ty zamčený dveře a podobně. No a těch vedlejších questů, věřte mi, je jich tady strašně moc. Takže asi tak, nejde to dneska ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ho to like. A my se uvidíme někdy příště u dalšího Harryho Pottera, kde ukončíme questovou lineu tu hlavní kapitolu. Tak zatím, čus. Čus. Ahoj, Martínku. To tam nedávej, Martíne, prosím tě.